proč máme rádi aplikace na učení se cizích jazyků? Aplikace se nám často líbí, protože jsou velmi vizuální a atraktivní. Jsou jednoduše přístupné, protože je máme v mobilu a můžeme využít velmi efektivně hluchého času. To je čas, kdy například cestujeme v hromadné dopravě, na někoho čekáme, máme doma chvilku mezi vařením a podobně. Aplikace nám také často připomene, že je čas se učit, a tak na to nezapomeneme a tvoříme si zvyk. Na někoho můžou dobře působit také motivační prvky, jako jsou různé body, žebříčky, porovnávání se s jinými uživateli a podobně. Jaké jsou však nevýhody a proč si dát na aplikace pozor? Aplikace je zaměřená spíše na pasivní znalost jazyka. Chybí tam mluvení, což je velmi důležitá oblast. A většina lidí se učí jazyk právě proto, aby uměli mluvit. V některých aplikacích máme sice možnost nahrát zvuk, ale jedná se spíše o takové mechanické opakování, kde opakujeme slovíčka proto, abychom si zdokonalili výslovnost. Není to takové to opravdové mluvení, kdy mluvíme na volné téma, nečekaně musíme vyjádřit naši myšlenku a podobně. S tímto je spojené i to, že nás může demotivovat, že s aplikací trávíme hodně času a stále neumíme jazyk tak, jak bychom rádi. To je právě proto, že aplikace se zaměřují jenom na nějaké oblasti a chybí tam to aktivní procvičování. Další problém je, že slovní zásoba je předem vybraná. Vždy doporučujeme vybírat si slovní zásobu sami na základě toho, co nás zajímá a co bychom opravdu chtěli umět použít. Slovíčka v aplikaci můžou být pro nás nerelevantní a tím pádem si je budeme i hůře zapamatovávat. Tyto slovíčka se můžou sice někdy hodit, ale nemáme takovou motivaci se je učit, jako kdybychom si vybrali naše vlastní. Apky také často řadí slovní zásobu do různých tematických celků, jako jsou zvířata, škola, jídlo a podobně. Učení se takovýchto seznamů se však velmi podobá tradičnímu školnímu systému a může mít za následek to, že se nám budou slovíčka plést. A upřímně, opravdu potřebujeme znát všechny typy zeleniny, nábytků či oblečení? Jasně, jednou bychom to rádi chtěli všechno umět. Ale mnohem efektivnější by bylo, kdybychom se teď zaměřili na slovíčka, která opravdu aktuálně potřebujeme. Je důležité umět prioritizovat a zbytek se zkrátka naučíme později, až na slovíčka narazíme někdy v budoucnosti. A největší problém s aplikacemi je ten, že většina není založena na systému SRS, anglicky Spaced Repetition System, neboli intervalové opakování. To je založené na tom, jak dobře jsme se dané slovíčko naučili. Pokud je pro nás těžké, měli bychom ho vidět častěji. Naopak, pokud ho už umíme, není potřeba, abychom ho opakovali tak často. Většina aplikací na slovíčka právě opakuje výrazy stejně často bez ohledu na to, jestli je umíme nebo ne, což je extrémně neefektivní. Možná si teď tedy říkáte, takže nemám používat aplikace? Aplikace klidně používejte, ale pouze jako doplněk k jiným efektivním metodám. Jako jsou například vlastnoručně vyrobené kartičky, jak papírové, tak elektronické, anebo třeba metoda Goldlist. V opačném případě je potřeba být realista a mít na paměti limity aplikací. Vědět, že díky 10-15 minutám denně strávených z aplikací se zkrátka jazyk aktivně používat nenaučí. Zkuste to zkombinovat. Zkuste využít výhody aplikací, jejich lákavou, vizuální podobu a zábavu a zkombinujte je s různýma efektivníma metodama. Dejte si je například za odměnu po takovém opravdovém pořádném učení. V tomto videu jsme pro vás zhrnuli 6 zásad, jak se slovíčka učit efektivně tak, abyste si je opravdu zapamatovali. A jak se učíte slovíčka vy? Máte nějakou oblíbenou aplikaci? Dejte nám vědět dole v komentářích. Tak ahoj!